hraním dechovým, klavírním a smyčcovým. Skladbu Bohunci v noci německého skladatele a dirigenta Berta Humperta vám na saxofon za doprovodu kytarové orchestru zahraje Prokop Kniško a na akordeonové duo Martin Macíček a Jan Krejčí. Martin Macíček, Jan Krejčí a Prokop Kniško spolu s kytarovým orchestrem nás budou provázet i další skladbou s názvem Píseň řidiče, brazilského skladatele a dirigenta.